Zvoní Mír Šupich. Chodba končí ve tmě. Kapitola 15. Zabalíček šňupavého tabáku. Následující večer dorazil Petr na náměstí se starou Kašnou, kde měl sraz s Dušanem proti své vůli se spožděním. Vyšel sice z domova před devátou, ale cestou měl stále zřetelnější pocit, že ho někdo sleduje. Několikrát se prudce otočil nespozoroval však nic podezřelého. Teprve, když chtěl zahnout do jedné příčné uličky, zahlédl koutkem oka postavu, která se okamžitě přimáčkla k výklenku vedle výlohy hračkářství. Okamžitě, ale přece ne tak rychle, aby Petr nerozeznal přes narůstající šero povědomí na rudlý obličej. Zůstal nerozhodně stát, pak se pruce rozběhl v opačném směru, než měl namířeno. Po krátkém běhu zmizel v průchodu jednoho z domů. Ještě se ani nevydýchal, když uslyšel dupot. V zápětí ze svého úkrytu zahledl, jak se kolem přeřítil pihoun. Nezvaného pronásledovatele tedy se třásl, mohl klidně pokračovat směrem k náměstíčku. Byl tu však současně varovný signál, že parta na něj nezapomněla, že od ní nemůže očekávat nic příjemného. Dušan seděl na kamenné obrubě kašny s očima zahleděnýma kamsi nad střechy domů, kde právě vycházel veliký bledý měsíc. Promiň, že jdu pozdě. Sledovali mě, vyhrkl Petr. S tím teď musíš počítat, odpověděl tiše Dušan, aniž by byl překvapený. Pak se zatvářil slavnostně. Vidíš, řekl a ukázoval nad střechy jenom při úplňku ho přiměješ k řeči. Petr se chtěl zeptat koho, ale Dušan už ukazoval na skupinu rozložitých lip, pod kterými na lavičkách posedávalo pár penzistů a pokračoval. Už jsem ti řekl, že jsem z učitelské rodiny. Můj děda býval v kostelci řídícím, když tu byla ještě dvoutřídka. Převzal tu školu po jakémsi stárkovi, kterého stihl nešťastný osud. U nás doma se o tom často mluvilo. Učitel Stárek byl totiž proslulý písmák. Prochodil celý kraj, vyšťáral ze starých rukopisů všechno, co souviselo se zdejším okolím a jeho historií. Psal prý o tom do konci knihu. Ale pak zachvátil kostelec ten strašlivý požár. Řada chalup lehla popelem, a stárek na to neštěstí doplatil nejvíc, protože mu v plamenech zůstala žena i dítě. Prý se z toho pomátl. Byl potom mnoho let v nějakém sanatoriu. Když se vrátil, lidé ho málem nepoznali. Teď tu dožívám, nikdo neví, kolik je mu vlastně let, mnozí se mu vyhýbají a tíkojí si ji přitom významně na čelu. Jako dítě jsem se ho bál. Pořád si totiž pro sebe něco bručí. Říká se, že od toho neštěstí nepromluvil ani pár souvislých věd. Ale já o tom vím své. Vím, že když bývá měsíc v úplňku, děda stárek se celý jako rozjasňuje. Pak je ochotný za trochu šňupavého tabáku. Dušan se při těch slovech významně plácl přes naditou kapsu Texasek. Tedy pak je ochotný vyprávět historku, která by tě měla moc zajímat. Právě před rokem se ji slyšel poprvé. Petr se chtěl zeptat, jak tohle všechno souvisí s nimi. Dušan ho však bez dalších slov vysvětlení vedl k na samém konci lipového stromořadí. Seděl tu drobný stařík, jako by celý uhnětený z pavučin a vrásek. Dobrý večer, řekl co nejhlasitěji Dušan. Stařík však oběma chlapcům, kteří si přisedli na lavičku, nevěnoval vůbec pozornost. Dušan na Petra mrkl, vylovil z kapsy balíček se šňupavým tabákem a strčil jej dědovi pod nos. Ten okamžitě ožil a zelovil v balíčku roztřesenými prsty. Pane stárek, jak to vlastně bylo s posledním majitelem hrádku? Stařík přestal šňupat, podíval se na oba chlapce a začal podrážděně chrlit úsečná slova. Nic, nevím, nic, nic, nic. Všechno zhořelo. Hledejte v popelu. Sepsal jsem to. Hledejte, hledejte v popelu. Ještě několikrát opakoval to též, celý se tím zadýchal a zmlkl. Dušan se nenechal odradit znovu podstrčil starci, jehož oči už nebyly tak vyhaslé jako předtím tabák. Děda tentokrát chňapl po celém balíčku a přeměřil přitom Dušana nejistým, provinilým pohledem. Když viděl, že mu v tom nebrání, obřadně rozložil balíček na kolenou. Jeho obličejem se rozlil výraz tiché blaženosti, šňupal a mlčel. Trvalo to hezkou chvíli. Chlapci se už chtěli zvednout, smíření s nezdarem. Stařík však náhle poposedl a začal docela souvisle vyprávět. Zvonimír Šupich Chodba končí ve tmě Kapitola 16. Historie pana Zhrádku Pán Zhrádku, nadýchl se děda. To byl moc velký pán. V celém kraji nebylo jemu rovného. Vládl vesnicí, a roklím, vyčistil lesy od loupežných chlapků, byl to nároživý lovec, na jehož dvoře nebyla nouze o návštěví a radovánky. Jenže právě na svou otevřenou dlaň i srdce nakonec doplatil. Bába, tak to už v životě chodívá. Podáš prst a druhých chňapne po celé ruce. Děda se na chvíli odmlčel a začal smutně pokyvovat hlavou. Pak pokračoval. Doplatil na svou pohostinost pán z hrádku. Moc doplatil. Jeden z častých návštěvníků, nějaký komoří, se zblížil s jeho mladou manželkou a nakonec jí přemluvil, aby spolu uprchli. Vybrali si den, kdy byl pán z hrádku na lovu. Jeho žena vzala všechny drahé šperky, učiněný zlatý poklad a opustili hrádek podzemní chodbou. Někdo to však přece jen spozoroval a nastal velký poplach. To všechno je v mých spisech, které zhořely. To všechno. I to, že paní z hrádku brzy litovala svého rozhodnutí, ale na návrat už bylo pozdě. Našli se listiny, které sepsala před svou smrtí. Je v nich, že při útěku musela ze strachu z pronásledovatelů, kteří křižovali okolí, ukryt celý poklad 30 kroků před východem z tajné chodby. Že se pak málem utopila v jakési tůni, že ji záhy její společník opustil, protože mu šlo víc o šperky než oni, ty však byly ztracené, protože nic netušící a rozlobený pán z hrádku dal vstup do tajné chodby zbořit. Nikdo neví, kde je chodba ústila, kde je ta tůň, kudy se dostat k pokladu, který už leží v hlubinách země 200 let. Kde? Ach, kde? Jsou mé opisy. Zhořeli. Zhořeli. Všechno zhořelo. Snad by šlo rozhrabat popel. Hledat v popelu. Hledat. Starcův hlas přišel v jakési nezřetelné blábolení. Děda začal nervózně rýpat hůlkou v písku. Vztáhl ruku k bladému měsíci, pak se celý do sebe zhroutil a mlčel. Dušan upozornil Petra dloubnutím lokté, aby se zvedli. Oba chlapci šli večerním městem plným tajuplných stínů a dlouho nepromluvili. Tak tedy pronesl po chvíli chvějícím se hlasem Petr. E, tak tedy už chápeš, Dušan to téměř vykřikl a pak se zastavil. Představ si, že tuhle historku znám už rok. Že jsem loni na začátku prázdnin objevil ve skalách tůň a kousek od ní ten přírodní tunel do naší soutězky. Jenže, a teď se Petře podrž, on to není jen spojovací tunel. V jeho zákrutu, právě tam, kam padá šero, jsem našel otvor. A za ním začíná opravdová chodba. Míří do tmy, podzem. Je schudná dobrých deset metrů. Následuje zával z hlíny a kamení. Během let se tu asi propadla půda. Dušanov hlas zněl stále naléhavěji. Člověče, já se při tomhle průzkumu klepal nedočkavostí a strachy. Dovedeš si to představit? Pak jsem si zvykl na trpělivost. Nakonec jsem do chodby odnesl lopatu, krumpáč a další nářadí. Celé prázdniny jsem se tím bavil, až se mi podařilo tím závalem prokopat. Slyšíš? Podařilo! Dušan se při vyprávění chvěl a Petr se zatajeným dechem lapal každé jeho slovo. Když jsem se prokopaným otvorem protáhl, objevil jsem dlouhou úzkou jeskyni. Za ní je jasný náznak, že chodba pokračuje a pak se opět propadá do země. Od toho místa k východu v lese jsem napočítal 25 kroků. Chápeš? Už jen pět kroků. Nebo chceš-li čtyři metry závalu a budeme u cíle. Schválně říkám budeme, protože já na to prostě už sám nestačím. Ne proto, že moje výpravy doskal skal vyčenichal Ota až štval proti mě partu. Z těch si dělám nejméně. Stejně jsem jim vždycky včas zmizel. Ale já jsem se tam při mdlem světle petrolejky začal bát. Seděl ve mně takový svíravý pocit, že se v okolí něco děje. Něco takové divné předtuchy, ale o tom nebudu mluvit. V Dušanově obličeji jako by se odrážela bledost měsíce a zároveň mizelo svíravé napětí. Křečovitě se usmál. Teď to bude všechno jiné. Jsme dva. E, možná, že se se mnou pouštíš do dobrodružství bez konce, že jde jenom o výmysl pomateného mozku dědy Stárka, ale ta túň i ta chodba doopravdy existují. Proč by tedy neměl existovat také poklad? No řekni Petře. Petr nebyl schopen slova, jen hleděl na nového kamaráda s obdivem.